Fakt? No. Ten chlapík s dětskem. Já ti to budu držet. Drž to, jo? Už natáčím, aha. Tam je ta rychlost, 8. Víc jak 8 to nesmí. Ne, tak to nebyla rychlost. Tak, a je to. A stojíme. Máš svačinu? Mám jabko. Ty jsi nevzala ten salám? Ne, teď jsem říkala, že to je až na poprsek, co nahoře je hospoda. A Mávejte, točíme. ovšem s takovou to bude až do večera. Teď jste tam asi nebyli chvíli. Buď rád, že to jede, hele. Podivné zvuky, že? Je to ráno, ty natoč nad nama. Jsem točila, no. Toto jako. Podívej se, na čem visí náš život. No, takové vlásku, jako kdyby. Takový vlásek teda. Řekni něco hezkého. Ježišmarja, to je krásná dovolená. Teď přichází kritický bod. Natřásávačka. Natřásávačka. A to byla docela mírná teda oproti těm ostatním. Že to jde pomalu. Jsem si měl vzít pod kolínka, já jsem debil.